Ahoj a krásný den. Já vás vítám na webináři o tom, jakým způsobem proměnit svoje podnikání tak, abyste se od jednorázových prodejů svých kurzů dostali k dlouhodobému a udržitelnému růstu. Pokud už v onlineu podnikáte, prodáváte kurzy, e-booky nebo jakýkoliv jiný digitální obsah, tak už jste si pravděpodobně všimli toho, že tenhle trh se docela výrazně mění. Období divokého růstu, kdy byly online kurzy a další digitální obsah velikým trendem, který se poměrně dobře prodával, je jednoznačně za námi. A přestože se celé řadě tvůrců stále daří růst a udržovat svoje prodeje poměrně stabilní, menší tvůrci se velice často potýkají s tím, že se jejich kurzy neprodávají podle jejich představ, cena reklamy jde občas i dramaticky nahoru a jejich launche zdaleka nepřinášejí takové výsledky, jaké by si představovali. Pojďme se podívat na pár důvodů toho, proč tomu tak je, a potom na nějaká ta řešení, která nám v téhle situaci můžou pomoct bez toho, abyste svoje online podnikání museli pověsit na hřebík. Tím prvním důvodem, proč online podnikání už nefunguje tak skvělým způsobem, jako to bylo dříve, je jednoznačně to, že trh s online produkty je poměrně nasycený a v některých oblastech by se určitě dalo říct, že je dokonce přesycený. Na trhu jsou produkty, které jsou velice kvalitní, které tvoří tvůrci, kteří už jsou dnes jednoznačně na špičce, jsou známí a z toho důvodu se třeba ve stejném oboru jen obtížně prodávají podobně zaměřené produkty. Je na trhu spousta průměrných nebo i poměrně kvalitních produktů a zároveň je samozřejmě na trhu spousta produktů nekvalitních. Lidé, na které při prodeji cílíte, už pravděpodobně mají zkušenost s celou řadou těchto produktů a dost často nejenom s těmi kvalitními, ale i s těmi méně kvalitními až nekvalitními. Což znamená, že často k novému produktu na trhu, který může být třeba právě ten váš, nemají dost velkou důvěru a není úplně jednoduché si ji získat. Se zkušeností s online kurzy a dalšími digitálními produkty souvisí i další důvod, proč se pokles prodeje na trhu objevuje. A tím důvodem je zkušenost spousty lidí, kteří si nějaký takový kurz zakoupili, ale nedotáhli ho do konce. A velice často se bavíme nikoliv o jednom kurzu, ale o celé řadě kurzů, kteří mají takový uživatelé zakoupený, možná k němu stále ještě mají někde přístupy, možná už jim ty přístupy dokonce i vypršely, což znamená, že se k tomu kurzu nemohou vrátit. A mají zkušenost s tím, že zaplatili za něco, co nedokázali dotáhnout do konce a z čeho nakonec nezískali ten užitek, kvůli kterému si ten, který kurz nebo jiný digitální produkt kupovali. Pokud už jednou takovou zkušenost máte, pravděpodobně u dalšího kurzu budete skutečně přemýšlet o tom, jestli ho dokážete dotáhnout do konce, jestli z něj skutečně získáte ten benefit, kvůli kterému do něj investujete svoje peníze. Jestli budete mít čas to dokončit, jestli v případě, že je to kurz, který je vedený skupinově v reálném čase, tak jestli někde cestou z toho kurzu nevypadnete a už se vám třeba do té kurzové dynamiky nepodaří naskočit zpátky, čímž pádem se vám vaše investice do kurzu s největší pravděpodobností nevrátí. Zákazníci při nákupu digitálních produktů v tuhle chvíli jednoznačně uvažují jiným způsobem, než jakým uvažovali v době, kdy na českém trhu propuknul boom online kurzů, a rozhodně dnes uvažují jinak, než uvažovali třeba před 5, 3, 2 lety. Třetím důvodem, proč v tuhle chvíli prodeje online kurzů klesají nebo stagnují a který docela jednoznačně nemůžeme ignorovat, je masivní nástup umělé inteligence. Umělá inteligence je velice snadno dostupná, je levná nebo dokonce zdarma a celou řadu kurzů, e-booků a dalších vzdělávacích produktů dokáže velice snadno nahradit. A dokáže ji nahradit nejenom tím způsobem, že vám dá stejné informace, ale dokonce tak, že vám ty informace přizpůsobí přímo na míru. To znamená, že v okamžiku, kdy učíte svoje klienty třeba to, jakým způsobem spravovat svůj Instagram,
jaké na něj přidávat příspěvky, kdy postovat, abyste správně využili algoritmu a jak třeba nastavit automatizace, které na Instagramu mohou fungovat, tak váš potenciální klient může úplně s klidem nahradit váš kurz třeba ChatGPT nebo jiným AI nástrojem, který se třeba přímo na sociální sítě specializuje, a nechat si od něj vytvořit třeba obsahový plán na míru, včetně instrukcí, jak ho nejlépe používat, aby naplno využívali síly algoritmu a zároveň získávali nové sledující, získávali třeba prodeje ze sítí a podobně. Pokud svým klientům nedokážete dát lepší informace než umělá inteligence, nebo je nedokážete lepším způsobem motivovat k akci, aby ty správné kroky skutečně dělali, je poměrně pravděpodobné, že váš digitální vzdělávací produkt v konkurenci umělé inteligence neobstojí. Pokud vaše podnikání z velké části nebo úplně funguje právě na prodeji digitálních vzdělávacích produktů, ať už to jsou online kurzy nebo nějaký jiný formát, dost pravděpodobně už jste asi zjistili, že vás v tuhle chvíli prodej stojí mnohem větší úsilí, že se vám možná navyšují náklady na reklamu pro to, abyste prodali, že vaše launche nebo prodejní kampaně dost často nepřinášejí ty očekávané výsledky a že se na své online produkty jako na pravidelný zdroj stabilního příjmu nemůžete spolehnout. Pokud navíc prodáváte formou launchů nebo takzvaných prodejních kampaní, vystavujete se riziku toho, že ta kampaň nevyjde tak, jak jste doufali nebo předpokládali. A vy tím pádem investujete spoustu času, spoustu energie a samozřejmě spoustu peněz do toho, že po dobu měsíce, 2 a nebo dokonce delší připravujete a realizujete prodejní kampaň, která na konci může v horším případě skončit ztrátou, v lepším případě na nule nebo v lehkém plusu. A pokud nemáte opravdu stabilní základnu klientů a potenciálních zákazníků, tak ve výsledku nemusí přinést ty výsledky, které od ní očekáváte, ve které doufáte a které potřebujete proto, aby se vám celá ta prodejní kampaň vyplatila. Znamená to tedy, že online produkty a digitální vzdělávání už v tuhle chvíli nefunguje? Docela určitě ne. Každopádně pokud se na tomhletom trhu chceme udržet a pokud chceme přinášet skutečnou hodnotu svým klientům a zákazníkům, potřebujeme i ve svých online produktech zohlednit ty důvody, kvůli kterým v tuhle chvíli prodeje digitálních produktů klesají. Na nasyceném až přesyceném trhu potřebujeme přijít s něčím jiným, než co už tady ve 101 podobě existuje. Na námitku toho, že už má váš zákazník koupenou celou řadu digitálních a vzdělávacích programů, online kurzů a dalších produktů, které nezvládl zkonzumovat a naplno využít, což znamená, že to vlastně byly vyhozené peníze, za které nepřišel zpátky žádný benefit, žádný přínos, na kterém by se teď dalo dál stavět. Potřebujeme reagovat tím, že zvýšíme tu pravděpodobnost, že naši zákazníci skutečně vzdělávání v daném produktu dokončí a že skutečně dostanou tu podporu, kterou potřebují proto, aby všechno to, co se v tom kurzu naučí nebo v tom jiném digitálním produktu zjistí, dokázali skutečně prakticky využít a nejenom dokázali, ale skutečně to udělali. A samozřejmě potřebujeme svoje online programy a online produkty stavět tak, abychom našim klientům dokázali dodat to, co jim AI neboli umělá inteligence dodat nedokáže. A tím může být coaching, motivace k výsledkům, sdílení konkrétních zkušeností a v neposlední řadě komunita, která pomáhá celého toho výsledku dosáhnout. Třeba jenom proto, že v ní jdou právě teď všichni za stejným cílem. Jedním z nastupujících trendů, který v zahraničí vidíme už delší dobu a na českém trhu, se začíná ve větší míře objevovat také, jsou takzvané membership programy, kdy jednorázové produkty nahrazujeme členstvím a dlouhodobou spoluprácí. Proč tenhle model velice často funguje lépe než online kurzy? Těch důvodů je celá řada.
V první řadě neřešíme nějaký jednorázový nákup, jednorázový prodej našeho produktu, ale budujeme si se zákazníky dlouhodobý vztah. Neřešíme jenom jednostranné předávání informací, ale budujeme komunitu lidí, kteří mají stejné zájmy a stejné cíle. Za těmi cíli mohou jít společně, mohou vzájemně sdílet svoje zkušenosti a vzájemně se podporovat a motivovat na svojí cestě. Tím, že je v poli našeho tématu udržujeme dlouhodobě, máme možnost je podpořit v jejich růstu a pokroku bez ohledu na to, jaké je jejich tempo. Bez ohledu na to, zda stíhají konzumovat lekce našeho programu v takovém tempu, v jakém jsme ho nadizajnovali, nebo potřebují jít třeba výrazně pomaleji. Dokážeme je podpořit v reálném čase v případě, že potřebují více podpory a ne pouze jednostranné konzumování informací, které jim třeba v online kurzech nabízíme. A díky tomu, že s námi spolupracují dlouhodobě, tak mají většinou výrazně lepší dlouhodobé výsledky, než ve chvíli, kdy se spolu spojíme pouze v rámci nějakého jednorázového kurzu nebo jiného digitálního programu. Membershipy mají obrovskou výhodu v tom, že v nich můžeme nejenom vzdělávat, ale hlavně svoje klienty dlouhodobě podporovat a motivovat k akci. Pro tvůrce a online podnikatele mají membershipy také celou řadu výhod. Najednou nemusíme žít od jedné kampaně ke druhé. Můžeme přestat plánovat svoje cashflow podle toho, jestli ta kampaň vyjde anebo nevyjde. Ale zároveň můžeme začít tvořit jinak. Můžeme jít víc do hloubky, dáváme prostor pro dlouhodobý růst, nejenom jednorázové vzdělávání a předání informací. Nemusíme běžet naplno po dobu toho jednorázového kurzu v době, kdy tam máme účastníky, kdy všichni očekávají, že budeme přítomní na Zoomech a ve facebookových skupinách, kde dáváme podporu a podobně. Ale můžeme si vytvořit rytmus, který je udržitelný pro obě dvě strany. To znamená jak pro nás, tak pro členy našeho membershipu, kteří se společně s námi vzdělávají nebo společně s námi jdou za nějakými cíli. A můžeme se začít naplno věnovat tomu, co chceme učit, co chceme tvořit a v čem chceme ostatním pomáhat růst. Bez pravidelného přesvědčování studeného publika o tom, že právě my jsme to správné řešení na jejich problém nebo situaci. Říká se, že získat nového zákazníka nebo klienta je až o 60% dražší a náročnější, než udržet si toho stávajícího. Klienti, kteří mají právě díky třeba vašemu membershipu lepší výsledky a stabilně se posouvají, mnohem pravděpodobněji zaplatí za váš membership za další období, než aby hledali nějaký jiný kurz, online produkt nebo třeba coaching, který je posune do bodu, do kterého se chtějí dostat. Když začnu mluvit o membershipech, celá řada tvůrců si zatím představí něco, co docela jednoznačně do svého biznesu přidávat nechce. Nějaký pravidelný závazek, tlak na to tvořit neustále nový a nový a nový obsah, komunitu, kterou bude třeba hodně těžké udržet aktivní, další věc, která bude vyžadovat spoustu vaší energie a další věc, kterou musíte prodat. Za mě jsou tyhle obavy vlastně docela zbytečné. A zbytečné jsou proto, že membershipy nebo členské programy jsou neskutečně flexibilním produktem. Je to řešení, které můžete přizpůsobit na míru nejenom sami sobě, ale i svým ideálním klientům a zákazníkům. Membershipy můžou mít celou řadu podob. Mohou stát na tom, že své členy skutečně každý měsíc učíte něco nového, ale mohou stát i na tom, že je třeba jenom podporujete v tom, aby tyhle věci, které je učíte třeba v nějakém kurzu, skutečně dělali. Existují membershipy, které stojí třeba jenom na pravidelném coachingu. Existují membershipy, kde svým členům třeba jen pravidelně připomínáte, že se mají věnovat nějakému konkrétnímu úkolu a skutečně dělat kroky, které je vedou tam, kde chtějí být. Existují komunity a membershipy, které jsou primárně bezpečným prostorem pro sdílení vlastních zkušeností, třeba i v tématech, která dost často vaši členové nechtějí otevírat veřejně.
A samozřejmě existují i membershipy, do kterých každý měsíc přibývá celá spousta vzdělávacího programu a materiálů, se kterými mohou členové pracovat. Model membershipu je každopádně velice flexibilní a dá se opravdu přizpůsobit na míru potřebám každé komunity a každého tvůrce. Jak moc složité je takový membership vytvořit a udržovat? To záleží na tom, jakým způsobem se k tomu postavíte a jakým způsobem si to od začátku nadizajnujete. Stejně jako se dá vytvořit úspěšný online kurz a neúspěšný online kurz, dá se vytvořit i úspěšný membership a nebo neúspěšný membership. Celá řada tvůrců se k tvorbě membershipu postaví takovým stylem, že to nějak zkusí, protože už to někde viděli a vlastně to nemůže být zas až taková raketová věda. Mám nějaký prostor, v tom je komunita, ta komunita za svoje členství nějakým způsobem pravidelně platí a my v tom membershipu pravidelně děláme tohle a tohle. Tahle představa, že to nějak vytvoříme, vypustíme ven a pak se uvidí, dost často přechází v tiché zklamání na konci. Ať už proto, že se vám membership podaří prodat jenom pár lidem, protože je nedokážete přesvědčit o hodnotě, kterou jim váš membership přinese, tak protože po spuštění membershipu dost často nevíte, co s těmi lidmi, kterým jste to prodali. A po pár týdnech začnete mít pocit, že to nemá smysl, že ta komunita nereaguje, že si z toho membershipu nebere tolik, kolik by si z něj brát mohla. Někdy na začátku slíbíte příliš mnoho, někdy naopak nevíte, co té komunitě vlastně máte slíbit a říkáte si, že se to nějakým způsobem vyvrbí cestou. Dost často máte plán třeba na první měsíc nebo 2, ale nevíte, co budete tvořit dál a nemáte čas nebo motivaci, inspiraci vytvářet to za pochodu. A nebo vám členové ve vašem membershipu zůstávají pasivní a vy se vlastně ptáte, proč a co děláte špatně a co s tím dál. Díky tomu absolutně nevyužijete toho, že membership může být tím nejstabilnějším a nejpřirozenějším formátem pro podnikání, jaký jste kdy postavili, protože nemáte plán, nevíte co, proč a pro koho tvoříte. Nemáte připravené věci, které vás ušetří chaosu, rozhodovacích paralýz a podobně. A nevíte, jakým způsobem si celou tu práci a tvorbu membershipu zjednodušit, abyste neopakovali chyby všech tvůrců, kteří to zkusili před vámi. Pokud ve vás to moje předchozí povídání nějakým způsobem zarezonovalo a máte pocit, že by membership mohl být vlastně jedním ze stavebních kamenů vašeho podnikání a možná třeba i jeho základním elementem, protože dlouhodobá práce s vaší komunitou a s vašimi klienty je něco, co vám jednoznačně dává smysl, pak bych vás chtěla pozvat do kurzu Membership Lab, který právě teď znovu otvíráme. Membership Lab je 8týdenní strategický kurz s podporou, díky kterému si vytvoříte svůj vlastní členský program, který vám přinese nejenom stabilitu ve vašem podnikání, ale zároveň pomůže vytvořit něco, čím se v tuhle chvíli můžete odlišit od svojí konkurence, s čím na tom trhu můžete být tak trochu napřed oproti všem ostatním, kteří působí ve vašem oboru. A díky čemu můžete vytvořit komunitu, která s vámi zůstává, která s vámi roste, která vás pravidelně podporuje a díky tomu, že spolupracujete dlouhodobě, tak má mnohem lepší výsledky, než které by měla, kdyby od vás neskonzumovala vůbec žádný produkt, anebo kdyby skonzumovala třeba jenom jednorázový online kurz. V zahraničí už tenhle posun jednoznačně probíhá a v České republice ten trend úspěšně nastupuje. Což znamená, že stále ještě máte možnost na ten vlak naskočit v jeho začátcích a chytit tu vlnu, kdy se ten trend zvedá a nikoliv do ní naskakovat až ve chvíli, kdy ten trh opět začne být poměrně nasycený. Kurz Membership Lab má 8 samostatných modulů, ve kterých vás naučím všechno podstatné nejenom o tom, jakým způsobem svůj membership postavit a jakým způsobem ho vést, ale také jakým způsobem ho prodat a jak ho dlouhodobě rozvíjet. Nejdřív ze všeho se podíváme na to, co to vlastně chcete postavit. Co dává smysl vám a hlavně, co dává smysl vašim členům, vašim klientům, vašim zákazníkům.
Potom si představíme nejrůznější modely členských programů, které můžete právě pro ten svůj použít. Těch modelů se představujeme konkrétně 9 a pokrývají nejrůznější typy membershipů od publishing modelu, který znáte třeba z platform jako je Patreon nebo Hero, přes koučovací model, který je docela populární u online vzdělávání a online programů, až po modely předplatného, VIP zóny nebo placené komunity. Tyhle modely se dají vzájemně kombinovat, což znamená, že vy si z nich pro svůj vlastní členský program můžete vybrat tu, která pro vás nejlépe funguje, a nebo nějakou jejich kombinaci, která pro vás bude smysluplná z pohledu energie a času, který chcete svému membershipu věnovat, a zároveň bude přinášet, co je potřeba vašim členům. Tak, aby se skutečně posouvali dopředu a nebo pravidelně dostávali obsah, kvůli kterému vás chtějí sledovat. Podíváme se i na 2 druhy obsahu, na kterých membershipy obvykle stojí. Na obsah statický, který může být vzdělávací, zábavný, informační a podobně. A na obsah dynamický, to znamená na živá setkání, která tvoří takovéto srdce každé aktivní komunity. Ať už se jedná o workshopy, výzvy, koučovací setkání, Q&A session nebo cokoliv jiného. Představíme si i platformy, na kterých můžete svůj membership provozovat. A i tady se podíváme na celé jejich spektrum. Od platform úplně minimalistických, ke kterým nebudete potřebovat nic jiného než nástroje, které už pravděpodobně v tuhle chvíli používáte a které do vašeho podnikání nemusí přinést vlastně vůbec žádné náklady navíc, až po pokročilejší platformy specializované právě na membershipy, které vám pomohou budovat vaši komunitu a nabídnou všechny funkce, které pro její provoz a efektivní fungování můžete potřebovat. Podíváme se samozřejmě i na cenotvorbu, to znamená na to, jakým způsobem váš membership nacenit. Cena může dost často rozhodnout o tom, jestli vaše členství uspěje a nebo ne. Proto se naučíme nejenom to, jakým způsobem je stanovit na začátku, ale zároveň i to, jakým způsobem je průběžně testovat, abyste našli takzvaný sweet spot, kde ta cena funguje tak, jak potřebujete. A většina vašich členů nebo potenciálních členů je stále ochotná ji zaplatit a vnímá hodnotu, kterou z vašeho členství dostávají, jako adekvátní anebo vyšší tomu, co za členství ve vašem membershipu platí. K tomu se samozřejmě podíváme i na kriticky důležitou věc, jakou je spuštění membershipu. Jeho první launch, první prodejní kampaň nebo první automatický prodej. Ani tady si nebudeme ukazovat jednu univerzální strategii nějakého velkého launche pro všechny, ale ukážeme si 6 různých přístupů, se kterými svůj membership dokážete vylončovat a představit svému publiku, ať už jste velkým známým tvůrcem, anebo třeba teprve začínáte a svůj membership si chcete nejdříve nezávazně otestovat, než ho pustíte ve velkém ven. A úplně nakonec si představíme takzvanou roadmapu toho, jak může vypadat první rok úspěšného membership programu, který chcete vyladit k dokonalosti a nechat ho dlouhodobě nejenom prosperovat, ale i růst. Když jsem tenhle kurz spouštěla poprvé a testovala jsem ho s první úvodní skupinkou, tak jsme zjistili, že naše testovací skupina byla sice nadšená z těch informací, které v kurzu dostali. Dokázali si skvěle naplánovat vizi vlastního membershipu, věděli naprosto přesně, co by se v něm mělo odehrávat, jakým způsobem, s jakou frekvencí a podobně. Ale v samotném spuštění membershipu je brzdila ta spousta kroků, které je během toho potřeba udělat. Ta spousta těch různých administrativních úkolů, spousta kroků, které je potřeba vytvořit předtím, než se daný membership začne prodávat. A které museli vytvořit sami od začátku. Díky tomu, že jsme tohleto s testovací skupinou zjistili, tak celý kurz rozšiřuje veliký balík připravených hotových materiálů, které je možné vzít a okamžitě použít pro svůj vlastní membership. Tím prvním materiálem, který jsme do kurzu přidali, byl projektový management pro samotné spustění membershipu.
Je to přehledný a opravdu detailně rozpracovaný plán, který vás provede všemi klíčovými fázemi od prvního konceptu až po finální spuštění. Dají se v něm odškrtávat jednotlivé kroky, ke všem krokům jsou připravené hotové materiály, které mohou být pro ten daný krok potřeba. A to celé se dá sdílet třeba s virtuální asistentkou nebo s kýmkoliv dalším, kdo s vámi na vašem projektu spolupracuje a kdo vám třeba i s přípravou membershipu bude pomáhat. Všechny úkoly se dají odškrtávat jako hotové, dají se u nich plánovat konkrétní data, kdy se stanou, dají se k nim přidávat poznámky, dají se nejrůznějším způsobem editovat a pomohou vám skutečně dojít od té vize, kterou máte na začátku, až po spuštění svého vlastního membershipu. Dalším bonusovým materiálem, který jsme do kurzu přidali, je projektový management pro přípravu launche neboli prodejní kampaně. A nikoliv jedné prodejní kampaně, ale 6 různých typů prodejní kampaně, tak jak je v kurzu učíme. V projektovém managementu je nejenom časový plán a ukázka všech kroků, které je potřeba před prvním prodejem membershipu vytvořit a připravit, ale zároveň i spousta propagačních materiálů. Ať už jsou to šablony v Canvě pro propagaci membershipu, ať už jsou to marketingové materiály pro celou kampaň, jako návrh prodejní stránky, vzorové e-maily, texty a nápady na příspěvky, reels, karuzely, živá vysílání, na to, co napsat do reklamy. A to všechno stačí vzít, lehce upravit tak, aby to odpovídalo vašemu vlastnímu membershipu, případně vložit do nějakého AI nástroje s požadavkem, ať to pro vás upraví a okamžitě použít a tím pádem zrychlit celý ten proces, kdy připravujete nejenom svůj membership na spuštění, ale i v okamžiku, kdy připravujete svůj první prodej, ať už formou prodejní kampaně, pravidelné propagace prostřednictvím reklamy, anebo třeba nějakého malého beta launche v případě, že si chcete svou prodejní kampaň a svůj membership nejdříve nezávazně vyzkoušet. Další kriticky důležitou věcí, kterou se v kurzu naučíte, je, jak dělat takzvaný onboarding členů. To znamená, co dělat v okamžiku, kdy svým prvním členům anebo i dalším členům v průběhu prodeje vašeho membershipu svůj membership prodáte. Jakým způsobem zajistit, aby skutečně začali využívat všech možností, které jim členství nabízí, aby těch možností využili naplno a aby se skutečně posunuli a membership se nestal dalším produktem, který mají zaplacený a ke kterému se od okamžiku, kdy si ho koupí, už nikdy nevrátí. Právě onboarding je ve spoustě membershipů velice podceňovanou věcí, která spoustu tvůrců vlastně ani nenapadne, že by ji měli řešit, že je to potřeba řešit. A díky tomu se z ní stává jeden z důvodů, proč membershipy končí jako neúspěšné, proč členové odcházejí, proč nemají ty správné výsledky a proč se membershipu dlouhodobě nedaří. Kurz Membership Lab, do kterého vás tímhletím jednoznačně zvu, přichází ve 2 variantách. V té základní variantě dostanete tohle všechno, co jsem vám právě teď představila. A zároveň 8 týdnů podpory, v rámci které se můžeme společně scházet na coworkingových kolech, kdy budeme společně pracovat na tvorbě vašeho membershipu a jeho přípravě na prodej. A stejně tak na pravidelných konzultačních office hours callech pro vaše otázky, odpovědi ohledně celého kurzu anebo ohledně vašeho vlastního membershipu, který během kurzu připravujete. Přestože pro naprostou většinu účastníků kurzu je tahle verze naprosto dostačující a plně naplňuje potřeby, které při přípravě vlastního membership programu budete mít, máme v nabídce ještě prémiovou variantu Membership Lab Pro. Tahle varianta je ideální pro pokročilejší online podnikatele a online podnikatelky, kteří chtějí vytvořit produkt, který bude špičkou na trhu, na kterém působí. Ve variantě Pro získáváte úplně všechno, co získávají členové standardní verze, ale zároveň je tahle varianta bohatší o 9 mastermindových setkání. Každý týden se sejdeme online na callu, který má za cíl nejenom vás skutečně udržet v tempu,
a držet se toho plánu krok za krokem a modul za modulem a zároveň samozřejmě zodpovědět otázky, které vyvstanou během toho, jak budete studovat jednotlivé lekce. Ale zároveň na mastermindových kolech přichází velká vzájemná inspirace. Díky sdílení zkušeností, nápadů a jiné perspektivy, kterou mají ostatní účastníci mastermindu. Mastermindy fungují jako skvělá mentální kotva, která pomáhá připomenout, proč jste vlastně do programu vstoupili a dává sílu pokračovat i v týdnech, kdybyste to třeba odložili, protože je to z nějakého důvodu náročnější a nebo na to zrovna třeba sami nemáte čas. Mastermind není úplně o tom, že byste na něj nemohli přijít ve chvíli, kdy nemáte všechno hotové a skutečně vás to tvrdě dokopávalo k cílům a výsledkům. Ale je to prostředí, které má za cíl udržet vás v pohybu a obklopit se lidmi a prostředím, které vás táhne nahoru a táhne vás k tomu dokončení. Varianta Membership Lab Pro má ještě jednu zásadní výhodu a sice v tom, že si do kurzu můžete vzít někoho ze svého týmu sebou. Není to možnost, která by byla určená pro 2 samostatné online podnikatele nebo podnikatelky, kteří chtějí vstoupit na půl a podělit se o náklady, ale je určená pro jedno rozhodovací místo a jeho nejbližší posilu. Ať už je to markeťák, virtuální asistentka nebo kdokoliv další, kdo v tom týmu nějakým způsobem působí a kdo bude třeba velkou část té technické přípravy toho membershipu zabezpečovat. V rámci varianty pro tuhle spolupráci umožňujeme docela otevřeně. Druhému člověku v týmu můžete dát jeho vlastní přístup, což znamená, že se do kurzu nemusí přihlašovat na vaše heslo. A zároveň ho místo sebe můžete poslat na kterýkoliv call, ať už se bavíme o kolech mastermindových, ať už se bavíme o coworkingsích, a nebo se bavíme o kolech na otázky a odpovědi. Pokud vás tohle moje povídání o membershipech a programu Membership Lab zaujalo a chtěli byste to minimálně nějakým způsobem prozkoumat trochu víc a zjistit, jestli je to řešení pro vás nebo to třeba není to ideální řešení pro vás, tak vás chci určitě pozvat, abyste klikli na tlačítko tady pod videem a podívali se na stránku programu Membership Lab, kde program podrobně popisuji a ukážu vám, co všechno v něm najdete, pro jaké případy se hodí, pro jaké tvůrce a typy podnikání se hodí a pro koho to naopak třeba nemusí být ta ideální varianta. Kurz Membership Lab otevíráme vždy jenom na několik týdnů v roce a ta možnost vstoupit do něj je právě teď. Takže já vás zvu, pokud vás tohle moje povídání zaujalo, pokud máte pocit, že by membership skutečně mohla být součástí vašeho produktového portfolia, anebo by to mohlo být to, na čem váš biznis stojí. Podívejte se na stránku kurzu, v případě, že vám cokoliv nebude jasné a budete mít pocit, že byste se chtěli na něco zeptat nebo si chtěli víc popovídat o tom, jestli to je nebo není to správné řešení pro vás a jestli má smysl stavět membership v tématu, kterému se sami věnujete. Pak si přímo na té stránce můžete zarezervovat krátký konzultační call, kde si právě o tématu vašeho podnikání a o tom, jestli se na něm dá postavit membership a bude to mít pro vaši komunitu smysl, můžeme popovídat. A pokud dojdete k závěru, že právě membership by mohl být tím, co ve vašem podnikání skutečně bude fungovat, tak se s vámi velice ráda uvidím uvnitř kurzu Membership Lab a provedu vás procesem tvorby a prodeje vašeho vlastního membershipu. V tuhle chvíli vám moc děkuji za to, že jste si našli čas na tenhle webinář a budu ráda, pokud se spolu uvidíme i někdy příště, ať už přímo v kurzu, anebo někde jinde. Mějte se krásně a ať se vám daří.